V tomto videu bychom si měli procvičit několik převodů jednotek délky. Pokud vůbec nevíte, co to převody jsou, doporučuji si pustit předchozí video. Pokud si pouze chcete procvičit převody s možností kontrolovat si výsledky, případně postup i u náročnějších úloh, pak koukejte dále. Takže jdeme na to. V první úloze máme celkem 6 převodů, a první převod říká, že máme převést délku z 5 cm na milimetry. Vezmeme si tedy kruce převodní graf a podíváme se do něj. Máme převádět z centimetrů. Najdeme si proto centimetry a označíme si je červeně. A máme převádět do milimetrů. Takže si najdeme milimetry a označíme si je zeleně. Protože převádíme z centimetrů na milimetry, musíme jít po šipce, která obě jednotky spojuje od centimetrů do milimetrů. Tuto šipku jsme si znázornili červeně. Tato šipka se nám také snaží říci, že bychom měli původní hodnotu vynásobit deseti. A to také uděláme. Máme tedy 5 cm, které se rovnají 5, vynásobených číslem 10. Toto číslo je ale už v milimetrech, takže ještě doplníme milimetry a nyní pouze vynásobíme 5 x 10, což je 50, a proto zapíšeme, výsledek jako 50 mm. Tím jsme převedli 5 cm na 50 mm, to je celý převodní postup. Nyní se celý postup zopakuje z decimetry, které máme převést na centimetry. Máme převést délku z 13 decimetrů na centimetry. Vezmeme si tedy k ruce opět graf a podíváme se, kde najdeme decimetry, které si označíme červeně. A centimetry, na které převádíme, takže ty si označíme zeleně. Protože převádíme z decimetrů na centimetry, musíme jít po červené šipce, která obě jednotky spojuje a říká, že máme původní hodnotu vynásobit číslem 10. Proto 13 decimetrů se rovná 13 x 10 cm. Vynásobili jsme původní hodnotu desíti a to se po roznásobení 13 a desíti rovná 130 cm. 130 cm tedy zapíšeme jako výsledek. 13 decimetrů se tedy rovná 130 cm. Ve třetím převodu máme převést délku z 20 000 metrů na kilometry. V převodním grafu nalezneme metry, které si označíme červeně a kilometry, které si označíme zeleně. Šipku směřující z metrů do kilometrů si označíme opět červeně. Odtud vidíme, že původní hodnotu budeme muset vydělit tisícem. A proto si napíšeme, že 20 tisíc metrů se rovná 20 tisíc děleno tisícem kilometrů. A protože z matematiky již určitě zvládáme rychle dělit tisícem, stačí nám u 20 tisíc škrtnout tři nuly a dostáváme, že 20 tisíc děleno tisícem se rovná 20 kilometrů. A tedy napíšeme, že výsledek je 20 km, a tedy 20 000 metrů se rovná 20 km. Ve čtvrtém převodu máme převést délku ze 750 cm na decimetry. V převodním grafu nalezneme centimetry, které se označíme červeně, a decimetry, které se označíme zeleně. Šipku směřící z centimetrů do decimetrů si označíme opět červeně. Odtud vidíme, že původní hodnotu, budeme muset vydělit desíti a proto si napíšeme 750 cm se rovná 750 děleno desíti decimetrů. A tedy 750 děleno desíti se rovná 75 decimetrů. Napíšeme tedy výsledek, že 750 cm se rovná 75 decimetrů. Pátý převod bude již o něco obtížnější, kdy máme převést délku z 2 km na decimetry. Pokud si označíme kilometry a decimetry, zjistíme, že tentokrát nejsou vedle sebe, ale mezi nimi leží metry. Abychom tedy převedli kilometry na decimetry, budeme si muset úlohu rozložit. Nejprve převedeme kilometry na metry a následně metry na decimetry. Tedy pokud převádíme kilometry na metry, pak to znamená, že musíme dvojku vynásobit tisícem a tedy dvakrát tisíc se rovná dva tisíce metrů. No a nyní převedeme 2000 metrů na decimetry. Což znamená, že 2000 vynásobíme desíti a tím dostaneme, že 2000 krát 10 je 20 000 decimetrů. A to je výsledek. Dva kilometry se tedy rovnají 20 000 decimetrů. Druhý způsob, jak lze tuto úlohu řešit, je ten, že si nebudeme rozdělovat úlohu na dvě, ale 2 km rovnou vynásobíme tisícem, čímž převedeme hodnotu z kilometrů na metry a i hned poté ji vynásobíme desíti, čímž ji převedeme na decimetry. No a dostaneme, že 2 km se rovnají 2 x 1000 x 10 decimetrů. 2 x 1000 je 2000 a 2000 krát 10 je 20 tisíc, takže je to opět 20 000 decimetrů, stejně jako při použití prvního postupu. První postup je tedy nejspíš na první pohled jednodušší a není problém jej používat. Na druhou stranu druhý postup je úspornější, protože toho napíšete mnohem méně a proto jej i v dalších úlohách budeme používat. A to třeba v šestém převodu a v posledním převodu této úlohy, kdy budeme převádět hodnotu 900 z na metry. Abychom převedli centimetry na metry, musíme nejprve 900 cm vydělit desíti, čímž dostaneme hodnotu v decimetrech. A proto ještě 900 děleno desíti musíme ještě jednou vydělit desíti, abychom dostali metry. 900 cm se rovná 900 děleno desíti, to celé děleno desíti metrů. 900 děleno desíti je 90 a 90 děleno desíti je 9. A tedy dostáváme, že 900 cm se rovná 9 metrů. A tím bychom měli vyřešenou celou úlohu číslo 1. Dobrá informace je, že tato pravidla nemají žádné výjimky. Pokud použijete převodní graf, nebo si jej pamatujete na spaměť a máte procvičeno hodně převodů, tak se nemůže stát, že byste nevěděli, jak daný převod vyřešit. Musíte ale také umět dobře násobit a dělit násobky desíti. Nyní se přesuneme k úloze číslo 2. Hodnoty v úloze číslo 1 vycházely v hezkých číslech, protože všechna čísla byla přirozená. Ne vždy se nám ale stane, že něco má přesně délku 5 cm. A proto nám mohou vycházet i čísla desetiná. A i s nimi si nyní procvičíme několik převodů jednotek délky. V úloze číslo 2 v prvním převodu máme převést 2 cm na decimetry. Z převodního grafu vidíme, že abychom převedli centimetry na decimetry, pak musíme dělit desíti. A tedy dostáváme, že 2 cm se rovnají 2 děleno desíti decimetrů, no a s tím se dostáváme k tomu, že nám výsledek decimetrech tentokrát nevíde v přirozených číslech, ale desetinných číslech. Protože 2 děleno desíti se rovná žádná celá 2 desetin a tedy 2 cm se rovnají žádná celá 2 desetin decimetrů. Postup je tedy úplně stejný, pouze se nám změnily přirozená čísla na desetina. Podobně je to i u druhého převodu, kde máme převést tři setiny z kilometrů na metry. Pomocí převodního grafu zjistíme, že máme hodnotu 3 setiny vynásobit tisícem, a tedy 3 setiny kilometrů se rovnají žádná celá 3 setiny krát tisíc metrů, a tedy žádná celá 0,3 krát tisíc se rovná 30 metrů, a tedy 3 setiny kilometrů se rovnají 30 metrů. V třetím převodu máme převést 6,78 z metrů na centimetry. To znamená 6,78 vynásobit desíti. A poté vše znovu vynásobit desíti. Takže dostáváme, že 6,78 metrů se rovná 6,78 krát 10 krát 10 cm. A jelikož 6,78 krát 10 krát 10 se rovná 678, no pak dostáváme, že 6,78 metrů se rovná 678 cm. Ve čtvrtém a posledním převodu máme převést 4 z milimetrů na kilometry. Máme převést hodnotu 4 z milimetrů na kilometry. Takže 4 máme vydělit desíti, abychom dostali centimetry, potom znovu to celé vydělit desíti, abychom dostali decimetry, no a následně ještě jednou vše vydělíme deseti, abychom dostali metry. No a nakonec vše vydělíme tisícem, čímž konečně dospějeme ke kilometrů. Tím pádem dostáváme, že 4 mm se rovnají 4 děleno desíti, děleno desíti, děleno desíti, děleno tisícem kilometrů a tedy, že 4 děleno desítí je žádná celá 4 desetiny, žádná celá 4 desetiny děleno do žádná, žádná celá 4 setiny, žádná celá 4 setiny děleno desítí je žádná celá 4 tisíciny a žádná celá 4 tisíciny děleno tisícem je ve výsledku žádná celá 4 miliontin kilometrů. 4 mm se tedy rovnají žádná celá 4 miliontiny kilometrů. Ve třetí úloze máme zjistit, kolik je jeden metr v ostatních jednotkách délky, které máme v převodním grafu. Takže je celkem jedno, jakou jednotkou začneme. Já si třeba jako první jednotku, na kterou budu převádět, vyberu decimetry, protože jsou od metru vzdálené o jedno políčko. Hledám tedy, kolik je jeden metr zapsaný v decimetrech. Čili převádím hodnotu 1 z metrů na decimetry. To znamená podle převodního grafu, že musím násobit desíti. No a jeden metr rovná se jedenkrát deset decimetrů, což se rovná deset decimetrů. Jeden metr je tedy roven deseti decimetrům. Mám tedy převedené metry na decimetry. A pokračuji v převodu na další jednotky. Teď si vyberu třeba centimetry. Převádím tedy jeden metr na centimetry. No a můžu postupovat stejně jako vždycky, tedy převedem jeden metr na centimetry, nebo si mohu úlohu ulehčit tím, že vím, že 1 metr se rovná 10 decimetrům. Tyto hodnoty jsou totiž stejné a pokud převádím 1 metr na centimetry, tak to musí být stejná hodnota, jako když převádím 10 decimetrů na centimetry. To je potřeba si uvědomit. Proto tedy budu převádět 10 decimetrů na centimetry, což není nic jiného, než vynásobit desítku desíti, a dostanu, že 10 decimetrů se rovná 10 x 10 cm, a tedy 100 cm. 1 metr se tedy rovná 100 cm. To samé nyní využijeme i u převodů metrů na milimetry. 1 metr se rovná 100 cm, to znamená, převádím-li 1 metr na milimetry, bude výsledek stejný, jako když bychom převáděli 100 cm na milimetry. No a převést 100 cm na milimetry je jednodušší, protože nám stačí 100 vynásobit desíti. Jak vidíme z převodní tabulky, a tedy 100 cm se rovná 100 x 10 mm, což je 1000 mm. Jeden metr se tedy rovná 1000 mm. Poslední jednotka, na kterou jsme ještě z metrů nepřeváděli, jsou kilometry. Protože všechny hodnoty ostatních jednotek již známe, Můžeme si vybrat jednotky, ze kterých budeme převádět. A nejblíže k kilometrům jsou samotné metry. Takže jeden metr je potřeba vydělit tisícem, abychom dostali kilometry. A to znamená, že jeden metr se rovná jedna děleno tisíc kilometrů, a to je jedna tisíci na kilometru. A tím máme vyřešenou celou úlohu číslo 3, protože víme, že jeden metr se rovná 10 decimetrům, 100 centimetrům, tisíců milimetrů a tisícině kilometrů. Poslední a nejtěžší úlohou, kterou si zde vyřešíme a ze kterou se při převodech jednotek můžeme setkat, jsou převody, které jsou složené z více jednotek. Příkladem mohou být 4 cm a 3 mm, 8 m a 4 decimetry a tak dále, které máme převést na nějaké jednotky. V prvním převodu máme 4 cm a 3 mm převést na milimetry. Protože máme jednotky složené, budeme převádět postupně. To znamená, že nejprve si převedeme 4 cm na milimetry, a potom 3 mm na milimetry, no a nakonec to všechno dáme dohromady. Takže nejprve převádíme 4 cm na milimetry. To znamená, že 4 vynásobíme desíti. A dostaneme, že 4 cm se rovnají 4 x 10 mm, a to se rovná 40 mm. 3 mm není potřeba na mm převádět. A proto teď musíme pouze výsledky dát dohromady, že naše samostatné výsledky sečteme. Tedy 4 cm a 3 mm se rovnají 40 mm plus 3 mm, a to je 43 mm dohromady. 4 cm a 3 mm jsou proto 43 mm. U druhého převodu máme převést 8 metrů a 4 decimetry na centimetry. A opět to uděláme postupně po jednotkách. To znamená, nejprve převedeme 8 metrů na centimetry a potom 4 decimetry na centimetry, takže 8 metrů převedeme na centimetry tak, že osmičku vynásobíme desíti a poté ji opět vynásobíme desíti. To vidíme z převodního grafu, tedy 8 metrů se rovná 8x10x10 x 10 cm, a to se rovná 800 cm. Nyní převedeme 4 decimetry na centimetry. A to tak, že 4 vynásobíme desíti, což znamená, že 4 decimetry se rovnají 4x10 cm, a tedy 40 cm. Nyní dáme obě jednotky dohromady. To znamená, že 8 metrů a 4 decimetry se rovnají 800 cm plus 40 cm. No a to dá dohromady 840 cm. A proto 8 metrů a 4 decimetry se rovnají 840 cm. U třetího převodu máme tentokrát převádět délku, již je složená ze tří hodnot a jednotek. Máme převést 1 decimetr, 2 cm a 7 mm na mm. a tedy budeme opět převádět postupně po jednotkách. 1 decimetr na mm, 2 cm na mm a nakonec 7 mm na mm. 1 decimetr se podle převodního grafu rovná 1 x 10 x 10 mm. A tedy 100 mm. Obdobně postupujeme s druhou částí. 2 cm se podle převodního grafu rovnají 2x10, a tedy 20 mm. No a 7 mm je 7 mm. To není potřeba převádět. Nyní je potřeba všechny hodnoty, které nám vyšly, dát dohromady pomocí sčítání. 1 decimetr, 2 cm a 7 mm se rovná 100 mm plus 20 mm plus 7 mm. A tedy výsledek je 127 mm. 1 decimetr, 2 cm a 7 mm se tedy rovná 127 mm. V poslední úloze máme převést 90 cm a 2 mm na decimetry. Převedeme tedy nejprve 90 cm na decimetry a potom 2 mm na decimetry. 90 cm se podle převodního grafu rovná 90 děleno 10 decimetrům což po vydělení dostáváme 9 decimetrů. 2 mm se rovnají 2 děleno 10 děleno 10 decimetrů a tedy žádná celá dvě setiny decimetrů. No a nyní dáme hodnoty dohromady, takže dostáváme 90 cm a 2 mm se rovnají 9 decimetrů plus 2 setiny decimetrů, což se rovná 9,2 setiny decimetrů. Z tohoto videa byste měli vidět, jaké jsou převodní vztahy mezi jednotkami pomocí převodního grafu. No a také umět s převodním grafem převést délku z jednoho druhu jednotek do druhé, a to jak z čísel přirozených, tak čísel desetinných, ale také u délek složených z více jednotek.